No jasně, Ty jsi to natáčel celou dobu. To si děláš tak to jdi do prdele. A to není přetržený, ne, ten vlasec? Není. 50 moc, nevadí. Tak ale myslím, že si zalezu někdy. s tím mrdni. No máš s tím mrdni. Já s tím mrdnu. Počkej. No. Ani hovno. No, mrdni si, no. Nepředveš to? Jo, vidíš to? Takhle se to dělá, Patriku, ty komouši, normálně to přetrh. Ty vole, tak to je větší, vole. ten boj! Ty pičo. Zaber, dělej, pojď. Hoši, můžeme už jenom chlastat, máme splněno. Kámo, tak verliba. Ale my jsme bez nás zajdeme tam. Jestli takhle budou brát, tak... Do večera nemáme rybu. Víš co, jestli tam fakt nemají ryby a nemají tohle je pro ně rychle dostupné. Tak to bude rychlý. No tak tohle je větší, viď? No. Asi jo, hele. Počkej, pojďme ho vyfotit tam dozadu. Počkej, dáme fotky, tady to vytáhneme. Bajtli, vemeš tam tu plachtu, prosím tě, co za tebou? No a co s ní, vole, asi roztáhnout, ne? No, bacha, pojď sem, když tak, jo, ten tam je prut. Krásnej. A jsou všichni nějaký pojebaný? Nádherný. Oni jdou do sebe, ty jo, to je. Hej, oni jdou do sebe, tohle nemůžeš udělat, ale to asi by to chtělo zaryzit. To nahráváme, budeme muset odstříhnout. No jasný, to nevadí. Ale tak ano.